Hezký den, vážení přátelé. Vyzvedněte dnes zlatý nugget každodenní radosti a přeneste svůj život od prostředností k mistrovství. Pojďme si dnes povídat trošičku o radosti. Radost ve svém životě zvýšíte pomocí 7 typů, které získáte, kliknete-li níže pod tímto videem na odkaz, kde se dostanete na tuto stránku a kde si povídáme o radosti. Radost je totiž nezbytnou součástí našich životů. Postrádáme-li ji, nenahradí ani drahá auta, ani velké domy, ani jakékoliv množství peněz. Možná vám všechny tyto vnější podněty radost přinesou a pár minut, hodin či dokonce dní se jí budete radovat. Avšak ta pravá radost, která příští z vás samotných, z vašeho nitra, vám bude stále jen unikat. Odhalte proto i vy těchto 7 elementárních pravd a pozvěte radost do svého života. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.